Jsme ve městě Trhové Sviny ve firmě Tepelné hospodářství, kde jsme přišli s nápadem využití popela, který vzniká při výrobě tepla a elektrické energie, a ten popel se zatím ukládá na skládku. Biomasy spálíme u nás ročně 20 000 tun, čehož vznikne 200 tun popela. Z tohoto popela se dá vyrobit tady to hnojivo, ty granule, a dále by se vyrábět tyhle ty cihly a jsou vlastně nehořlavý, takže by se daly třeba použít při stavbě podzemních garáží, kde jsou takovýhle nároky.